Čaga! Juhu! Máme tady první díl z toho Baby Challenge. Ale nejdřív vám musím říct jednu věcičku a to je pravidla pro tuhletu výzvu. Pak vám řeknu ještě druhou věcičku a k tomu si řekneme ještě taky něco. Ale teď nejdřív prosím ty pravidla. Sepsala jsem si to sama, tak se prosím nesmějte. A máme tady, že vlastně si musíme vytvořit prvního simíka, mladého dospělého simíka, který musí porodit 100 dětí. Jelikož víme, že ta první simička jich tolik nesplodí, tak samozřejmě vím, že jsem se tam někde dočetla, že vlastně že až prostě by měla mít tu dceru, ta by měla pokračovat, že ano, v těch dětí prostě, v tom porodu. Tak, potom tady mám jako druhý bod, že nemůžeme mít víc dětí se stejným simíkem, pokud to teda není ojedinělý případ, že se stane, že se narodí dvojčata nebo trojčata. Potom tu mám další bod, že když si adoptujeme dítě, tak se to nepočítá do 100 miminek, prostě se to tam nezapočítá, není to tam. Pro začátek musí mít pouze 20 000 simoleonů a nesmí chodit do práce, to je nám úplně jasný, že ano. A další bod, batolata mohou mít narozeniny poté, co se naučí všechny 3 dovednosti na maximum. Dítě může mít narozeniny poté, co dostane ve škole 1 a teenageři mohou mít narozeniny poté, co dostanou taky ve škole 1. A myslím si, že teenageři mohou mít brigádu, aby finančně pomohli domácnosti. Takže to jsou pravidla naší 100 Baby Challenge. Jestli jsem na nějaký pravidlo důležitý zapomněla, byla bych vám moc vděčná, kdybyste mi ho dolů do komentářů napsali. Já se na to mrknu určitě a do druhého díle bych to zdůraznila a napravila. A teďka ta druhá věcička, kterou vám tady chci říct. A to je, že musím poděkovat všem lidičkám, kteří tady opět hlasovali, i když vím, že jsem vás zklamala s těma 2 anketama, pořád na to myslím, ale vy jste mě taky nesklamali, protože vy jste byli tak hodní, že i přesto jste prostě hlasovali, takže moc děkuju, moc si toho vážím. Všem těm 21 lidičkám, který tady hlasovali, musím ze srdce poděkovat. Děkuji moc. Jak můžete vidět, tak hlasování dopadlo takto, že Vrbová zátoka má 33%, Lázeňská oáza 14%, Rozkvetlá promenáda 38% a Brindleton Bay, já to nevím číst, tak se omlouvám, má 14%. Takže vlastně Vrbovou zátoku škrtám, Lázeňská oáza vůbec, Brindleton Bay, nevím, jo, škrtám, prostě to není a vyhrála nám Rozkvetlá promenáda. Takže tam odstartujeme s tou Baby Challenge s naší Joko Young. Taky totiž budeme říkat. Já jsem furt nevěděla, jak to jméno číst, ale nakonec jsem se rozhodla, že jí budeme říkat Joko Young. Tak, no a teď už konec těch keců a jdeme na to, lidičky, jdeme na to, já se nemůžu dočkat, jdeme na to. Tak, Rozkvetlá promenáda je zde, tak na to klikneme. A v Rozkvetlý promenádě máme jenom jeden jediný pozemek, takže na něho kliknu a dáme vytvořit novou domácnost, ale samozřejmě s tím vás tu združovat nebudu a nehodlám, takže až budu mít připravenou naši Joko Young, tak se do toho pustíme. Tak, momentík. Takže 3, 2, 1 a teď. Jenom vlezeme do hry a naše Joko si myslí, že je tlustá, kurňa, a je máme jí smutnou, to je na prdla jistoto. No, 20 000 jsme měli, z toho jsme koupili pozemek, takže máme prázdnej pozemek, jo. Lidi, to je ale hloupý, jako to tam teďka nechci. My budeme muset udělat jednu věc. Musíme něco postavit, že jo. No, nedá se nic dělat, holka. Aspoň něco menšího, kde se vyjdeš zatím ty, kuchyně a pokoj, kde by si eventuálně byla s dětma a postupně se snažit vydělávat penízky a rozšiřovat dům a bla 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 bla. Takže jdeme na to. Uděláme moji krásnou kostku. Takový jednoduchý dům, stačí takhle zatím malej, protože bude se nám hodit každá korunka, akorát kurňa fix momentos, jak teď posunu takhle. Takhle to tady posuneme, tak.
Rychle tam šoupnu nějaký dveře, to je úplně jedno jaký, hlavně asi nějaký levný. Nejlevnější jsou tyhle ty, jo. Ale dáme tam tyhle, bude sranda, třeba hnědý. Ty dveře šoupnu sem. Máme tady schránku, kurdě. Jak jsem zbrkla, jak jsem natěšená z toho, že už pro vás natáčím tento díl, tak normálně nevím, co dělám, jo. Vypnu si tu mřížku, protože tam mě tam irituje. Ještě by to chtělo koš. Takový ten velký koš. Třeba stentos. Teď je to úplně jedno. Šup ho sem. Tak a teď. Přemýšlím, že to udělám za kamerou nebo s vámi. Ne, udělám to s vámi, ať z toho něco taky máte. Šup vezmu prostě takhle zeď, tady udělám, tady bude třeba takhle koupelna se záchodem, no tak jsem si myslela, že to bude. Ale je to dobrý. Tady bych udělala pokoj, tady bych udělala kuchyň a tady prostě bude něco k jídlu a bla bla bla, tady, no je to furt takový veliký, že? Je to furt takový veliký. No by to potom nějak toto doladíme. Teďka to řešit nebudu, protože potřebuji, abych to mohla plnit, takže zase nějaký dveře, ty už jsou za 90, tak dáme tyhle ty. Tak. A tady bych to udělala asi takhle. Tady bych to celý vybourala, tím pádem dostaneme zpátky, myslím, nějaký penízky. Ano, super. Tady bude ta kuchyně. My si nějak poradíme, že by tady třeba byl nějaký gauč nebo něco jako toto. Teďka tam dáme ale tu kuchyň, to je jedno, nějakou tam frkneme, třeba. Šup. Teďka dáme takovou tu rohovku. Tak. Tady tu dáme do paďous. Tu strčíme sem, kvůli tomu sporáku. Ten bude třeba tady. To, co je toto? Nevím, co to je. Tady, kde jsem to zase vzala. Jo, už asi vím, to je prostě něco mýho stáhlýho. No to je jedno, nebudu to teďka řešit. Počkej, to chce nějaký levný věcičky, ať to moc neutrácíme. Hej, proč to tam nejde strčit? No proto. Jo, tady dáme ledničku, tady do toho, tohleto je za 303, tohleto je taky za 303, no tak dáme tuhletu. Tak ať to ladí, dáme to do černé barvy, snad tam bude moc chodit. Bojím se, tyjo, že tam nebude moc chodit, tak to radši vyhneme sem. A sem dám ještě, když tak toto. Tak. Jo, no tím pádem ale se mi zkazí ten plán, že by tady mohl být ten gauč, že jo. To je jedno. Nějak se to ještě vykoumá postupem času, teď už nechci moc zdržovat. Tak, tohleto je důležitá věcička, tu musíme mít, kdyby jsme to tady podpálili. Tak, tohleto, to jsem si taky sem švihnu, ať si nastavujeme teplůtku, nebo chladnější místnosti. Ta koupelna mi přijde nějaká velká, asi, tak bych ji trošku ještě smrskla. Smrskneme ji. Tak. Tohle posunu. Tohle to mi taky teďka přijde, ale moc přehnaně velký. Teď mi přijde zase moc přehnaně velká ta kuchyně. Tak to takhle celý toto šoupneme. Co se to tady stalo teď? Dobře, tak to ještě šmrcneme. Tak to byla blbost, dobře. Tak to vrátím zpátky, dobře. Tím pádem bych mu dala ledničku dát sem. A problém vyřešen. Prostě to takhle bude, jo, tam se snad dostane do toho. A když ne, tak no, uvidíme. Ale koukám, že mi to trvá, takže já to stejně nakonec udělám asi za kamerou, protože nechci, aby uteklo nám takový to denní, no takový to tamto, víte, co myslím? Sama nevím teďka, co myslím, no to je jedno, prostě až budu mít tak nějak připravený dům pro živobytí, zapínám.
Tak, hotovo. Udělala jsem takový menší domeček, který budu postupně teda rozšiřovat. Z 20 000 nám zbylo 4 803. Trošku tady ještě poupravím toto. Všechna světla a dáme to na tuto barvičku, ať nám to nebije tak do ksichtu a automatické osvětlení a všechna světla. Musela jsem teda naházet všechny blbůstky na hraní pro děti ven, protože už jsem to neměla doma kam nasejřit. Takže je to takhle, no. Tady je taková koupelnička se záchodem, doufám, že tam bude moc jít, tak to hned vyzkouším. Tu má vlastně... Není co vysvětlovat na spaní. Taková pidí kuchyně, tady má přece jenom něco na čučink a tak dále. Proč? Co je? Ty jsi tam nemohla jít? To by tam něco překáží? Prosím tě, řekni, že ti tam něco nepřekáží, ukaž. Překáží tam to umyvadlo. Já se z toho zvencnu. Dobře, tak pojď sem. Musíme to pořešit, vymyslet. OK. Tak, co uvidí, co s tím zmůžu, jako. Kam s tím umyvadlem teď? Posuneme záchod. Prostě umyvadlo strčím sem, nedá se nic dělat. Juj, a nám chybí zrcadlo. To taky radši tam dám. Potřebujeme zrcadlo. Tak. Tak a teď jestli to nepůjde, tak už nevím. Tak zkusíme to postupně, jo. Takže umýt si ruce. Super. Super. Super, Joko. Ukáž, jak jsi na tom s potřebama. No, ty si to nepotřebuješ, ale pojď se rovnou vychcat, prosím tě. Doufám, že se nám neslíkneš. Tak když šlo i tohle, tak nakonec půjde, myslím si, i toto. V té rozkvetlé promenádě já teda moc simíky nedávám, protože, jak říkám, je tu jenom jeden pro obytný tento noc. A potřebujeme sehnat nějakého týpka, se kterými jsme se když tak eventuálně seznámili. Já si to tady aspoň rovnou porozhlídnu se, jak to tady vůbec vypadá. Jako nevypadá to tady vůbec špatně v té rozkvetlé promenádě. Jo, s čím jsi zase přišla, prosím těbe. Prosím těbe. Nevadí. Já už neumím mluvit. Halejte se, tady dokonce můžeme i jakože zbruslit, no zatím žádný chlap na obzoru, no to mě štve. Jestli v tomto městě žije jenom samá ženská, no tak to nevím teda, no zase ženská. My potřebujeme chlapa. Počkat, a teď zjistím, že to je ženská, ne? Je to je chlap, ale tady taky, no ale to je manželský pár, myslím, že jo. Je to manželský pár? No to nevadí, pojď se s tím seznámit. Třeba legrační toto, prosím tě, nemáchej se a pojď. Dělej, utíkej ti chlapí. A ty musíš prostě mít... Miminko, utíkej. Nečum do toho mobilu. Teda holka, na těch kramflekách ti to půjde jedna báseň, co? No pojď, utíkej. Jestli ti utečou, tak to bude, ale tady, teď tady chodí tvoje, tak chlapů, to není možný. Tak. I s tím se pojď seznámit. Tak. No. A známe nějaký chlapí aspoň. Hej, měla jsi se s tím seznámit, tam stojíš jak tvrdý i. Hanem. Toto, co se mi tady furt objevuje, ta vovka. No, seznam se s ním. A tam ten útek, no tak vohneme tohodle, nedá se nic dělat. Sice jako, no, to je jedno. Další možnosti, přátelské, no a teďka to předělali, já se v tom moc nevyznám. Zájmy, probírat zájmy třeba, už bych měl opravdu jít, no tak díky, že jsi nám utek, tak aspoň, že ty jsi tam tady zůstal. A máme hlad. No, tak to ještě počká, co jsi udělala zase, prosím tě.
Další. Ještě musím dodat, že nesmíme vlastně používat cheaty. To bude ještě sranda. Ale už jsem to zvládla tak. Nechci chválit jinýho simíka, počkat, to se zastaví. Co si zase provedla špatně, mi řekni. Trapný komentář? A on ti chce dát facku za to, nebo co? Jako, že jsi na facku vedená, nebo co? Víš co, pojď radši mluvit o teple. Prosím tě, nebuď s tou zklamaná, no, povídej si. Dobrý, ale další chlap na obzoru si s náma jde povídat. Výborně, jen ať chodí, když nevědějí, do čeho jdou. Probírat klepy? Nebo co jsem to tam strčila? Nevím už. Prosím tě, s tímto jde vůbec úplně jako divně. Většinou to mají jako po masle a s tímhle, tenhle nám toto. Vůbec nám v tom nepomáhá. Pozvat ke společnému trávenímu času. Neplecha, veselé, potěšit chování, dát veselý dárek. No, tak mu dej veselý dárek. To má za to, že nespolupracuje, pojď. Prosím tě, uhni, my teďka jdeme dávat veselý dárek. Tady máš pro tebe dáreček, mám, jo, ten si zasloužíš a plesk. Tak tohle jsem nečekala ani náhodou, ne, ale dobře, ale směje se, tak je to dobrý, pomohlo to. Co ještě bychom tam tak mohli dát? To už jsme tam dávali, zeptat se na práci. Kde pracuješ vůbec, mi pověz, prosím tě. Osobní trenér, no podívej se. Ale tady chodí nějaký taky týpeček. Aha, dokonce známá osoba. Tak toho necháme bejt. Toho ne. Požádat o Počkej, nežádej ho o peníze, peněz máme dost. Tak dobře, tak máme o 23 korun víc. Nebo simoleonů. Ale zůstal jsi nám tady ty, jen tak blbnout, takže bys nám ty splodil prvního potomka, jako všichni mi utíkají. Co děláte? Co se tady urážíte? No proto. Ale víš co, rozšoupneme se trošku, jo? No, prolískat. Romanticky, flirtovat. A dáme flirtovat. Třeba se chytne, pojď. Jak se vůbec jmenuješ? Mortimer. Mortimer God. Ale on se chytá, no podívej se na něho. Šup, vidíš mladou kost, viď? Tak si dovoluješ. Křičet ne, začneme flirtovat, protože potřebujeme, aby tě vohnul, holka. Zeptat se, jestli Mortimer chce děti, no to je dobrá otázka, protože my chceme dítě. To je dobře. Jen tak dál. Já bych potřebovala, ale... aby toto, fyzická toto. Ne, tak to není toto. Láska? Ne. Riskantně si povyrazit v posteli, prosím. My potřebujeme mít dítě. Uděláš to pro nás, prosím. Já bych potřebovala dítě akutně. Jo, paráda, jdou na to. Si ze mě děláš srandu. Jak to? Ty se nedostaneš do postele? To teď je možný toto. Zeptat se na choulostivou otázku, no to nevím, ale kde je ten dům? Kde bydlíme? Jako můžeš mi říct, kde zase bydlíme? Jeden jediný dům tady obydlený a já ho nemůžu najít. No, lodička si tady toto, ježiš. Já nevím, kde bydlíme. Buď jsem slepá, nebo nevím. Jako chápete to? Já jsem tak rozděvoděná, ještě lepší slovo. Já jsem tak rozštěkaná, nebo jak bych to měla říct, jo, že já nemůžu najít, kde bydlíme. Hej, kurdě fix, kde je ten dům? Já ho nenajdu. Jak to, že ho nenajdu? Já chci domů. Chápete to, lidi? Kurdě. Tady. Dobrý, fajn. Jít sem. Aha, tady jsem vlastně mohla zmáčknout ten domeček, že ano? Dobře, no. Tak pro příště.
A jako za ruku mám konec videa a furt žádný dítě. Já potřebuji dítě. Sakra Joko, co to je za díl tohleto? To mi vysvětli. Nevadí, nevadí, hele. Teď už se to povede. Teď už musí se to povíst, jako. Přivoláme si ho domů. Koukneme do přátel. Tak a pozvat k trávení. K trávení. K trávení času na pozemku. Ne k trávení. Trávení, jako trávení. Jako trávení, jako znáte to. Ne jako, že tráví žaludek, to ne. Ale co tu tady dělá? My jsme si udělali. A když jsme to stihli, no tak to pojď sežrat, prosím tě. Stejně máš hlad. Zábavu si Zolku užiješ, až ti bude dělat dítě. Počkej. No už běží. Ty si tady nadspáváš pupek a už ti běží milenec. Šup. No, ťuky. No, ale hned bláznivý výraz, bláznivý pohled to nechceme. Pojď, už jste to měli udělat dávno. Šup, no, ahojky, víš, já mám na tebe takovou chuť. Teď jsem dojedla cereálie, víš, ale to je takový s tebou se mi to bude líbit. Pojď. A koukej udělat dítě, nebo si mě nepřeji. No, necháme jim tam tu chvilku. Přetočíme. Zapalme svíčičky, je to romantické, jako se chystá poprvé milovat. Joko. Ale tady Počkej, kam mi utíkáš? Hej, ty vypadáš zajímavě, Adam Plešák. S tebou se taky chci seznámit. Takže mi nikam neutíkej, ty už jí tam dodělej, ať se může seznámit. Prosím tě, Adame, nikam mi neutíkej, já tě potřebuju. No utíkej za ním, Joko, dělej. Stihli jsme to. Nazdar. Víš, že tě potřebuju znát, aby jsme tě mohli časem vohnout. No nic, nech ho bejt. Tady kliknu na domeček tentokrát. Jo, aha, že ona půjde domů. No tak dělej, holka. No, prosím tě, dávej bacha, vlastně ty jsi ta nemotorná, viď? Prosím, a řek ti, že jsi těhotná prostě. Nelez mi tam teďka, když se chceme dozvědět, jestli jsme těhotný. Honem. No, seš krásnej, prosím tě, neprohlížej se nám tam. No, jdi do Paďous teďka, prosím. Ano, uděláme si. Ona je celá nahatá, jako vždycky. No, hezký. No, že já chci vidět její výraz, já to takhle nezjistím. No. Tak co? Není! Tak to teda... Znova! Povírat si v posteli, romanticky, kde to máme? Ono to tady není k nabídce. Učinit krok. A já chci, aby byla s ním těhotná, ale jak to teď zařídit? No, tak prostě takhle jedině, pojď. Znova. Udělal jsi to špatně, kámo, musíš znova. A ne, pro mě není toto odpověď. Šup. Vidíš, co děláš? Jak... Používám ty koncepci. Nebo co? Cože to tam bylo? No tak to ne. Tak to nebude těhotná, jestli on používá toto. Tak prdu, jako. Není těhotná prostě. Ale my chceme být těhotný. Jak to mám zařídit, jako? Kam zase utek ten chlap? On šel do Paďous. No on fakt šel. 2 hodiny ráno, kurdě fix. A my ho tady potřebujeme. Tak takhle by to nešlo. Mortimore, nebo jak se jmenuješ. Prostě si tě... Hlavně v manželství dokonce. Jasně, jsi to pojistil ochranou, viď? No takhle by to nešlo teda. Počkej. Ne. Značky simíků, šatník, vlastní příkazy. Ne, tak to není ono. Tak teď zase nenejdu jako jako jsem přilákat. No, MC šatník nechci. Ne, já jsem zapomněla. Příkazy simíků. Přesunout peníze. Nechci peníze, já chci jeho sem přesunout.
Tak teď nevím, co s tím udělám. Počkej. Tak to nic. Já jsem zapomněla, jak se to přes ten MC koment toto dělá. Přivolat ho chci. Ach jo. No nic. Je mi jasný, že když to uděláme takhle, tak nám řekne, že už je pozdě hodin. Holka naše bláznivá. Neúspěch totální, ale fakt. No nic. Pojď tady navařit. Spát se ti ještě moc no, aha, tak jo, tak chce, beru zpět, no to je jedno. Pojď. Kde jsi? Prosím tě, ty si tak ladně utíkáš, zase ten mobil v ruce chceš zakopnout? Prosím tě, trošku přetočíme, jsi nějaká pomalá. Holka. Šup, navař nám tady, nebo navař si tady to papu. Za chvilku budu mít konec videa a já nemám dítě! Kurdě, co to je za díl toto? Já to udělám následovně, lidi. Já počkám do rána prostě a pak ho přitáhnu zpátky. Já chci ten díl zakončit tím, že prostě bude mít dítě. Takže momentos. Tak, přivolali jsme si ho zpátky. Máš tady nevyřízený účty, frére. Takže koukej nám udělat miminko. Ono to nejde, ona je smutná. Proč? Joko, kurdě! Tak ještě jinač. Nej. Tak se nám povedlo, že bychom mohli už konečně. Napalit bzučáčkem to nechceme, chceme prostě miminko. Tady to nejde. Učinit krok. Prostě riskantně. Přestaň si brát tu ochranu, my chceme miminko. Mortimére, neštvi mě. Šup. No, on si ji prostě vezme. Dobře. Ty mě ale, hochu, vážně štveš už. Jak to mám udělat, aby to neměl? To prostě vím, že to nebude, protože on si bere tu ochranu. Kurňa. No ano, ukážeš se tam nahata. Děkuji ti. Dobře, tak jinak. Já si tě prostě dám do rodiny. Na chvíli. Kde je? Proč tu není? Ajajajaj. Tak, vím, že se to nesmí, ale jako hochu, takhle by to nešlo, ty ses normálně pojistil, on to nemá v inventáři, no to je jedno. Ty teďka půjdeš a uděláš ty Joko, to miminko ti říkala, já? Kde to je? On nemůže mít děti, mi ještě řekněte. Prosím, řekněte, že to není pravda. Dobře, já se musím podívat na jednu věc. Tohle video bude trošku delší, tak se omlouvám, ale musím se podívat, jestli náhodou ten simík nemá zakázáno nemít děti. To není možné toto. Viděli jste sami, že v inventáři to neměl, takže kde je chyba? My jsme si vybrali špatného chlapa, Joko. Chápeš toho špatného? Takže se nepodívám, protože jeli to jsem tam nedala ten cheat. Dobrý. Tralalila lulali. Koukneme se na to společně, jo? Teď si to rozklikneme. Že oplatit ostatní. Teď to tu má. Tak co je za problém? A Joko, prosím tě, ale to je blbost prostě, že by ty to měla zakázané. Může otěhotnět, všechno to tam je, takže co se děje? Co se jako děje? My chceme miminko. Do třetice všeho dobrého. Tak, jestli teď se to nepovede, tak už pak fakt nevím, jako. Ale jako byla bych pěkně naštvaná, kdyby ne. Dobře.
Joko, prosím tě. Ale nám čůrá vana. Nebo ne? Aha, tak ne. Vypadalo to, když to chčíje. No dobře. Joko, prosím tě, pojď si udělat ten test. Pojď. Prosím, já to chci zakončit to video s tím, že jsi těhotná, aspoň to. Zase je celá nahatá, já se na to můžu vyprdnout. No, není zase těhotná, tak co děláme špatně, Joko, řekni mi co. Koukej stávat, ty líno prde. Nechci se k němu přitulit. Já ho chci zbudit. Sakra prace, to je ale materiál toto. Vstávej. My ti to tam rozpohybujeme, aby si udělal to miminko. No a ty nám dej teďka pokoj. My tady se snažíme udělat dítě. Kurňa, romanticky. A že to tady prostě není. Další možnosti. Ne. Posel vzdušný polibek, pokusit se svést. První polibek, pojď. Jak říkám, tohle video bude trochu delší, tak se omlouvám, ale chci to zakončit tím miminkem. Aspoň. Takže koukej, Mortinére, nebo jak se ty jmenuješ, máš fakt divný jméno. Mortier. Nám to miminko dát. Nechceme s tebou rande, protože jsi zlobivej a nechceš nám udělat miminko. Pochválit vzhled, poslat vzdušný polibek, zeptat se, jestli někoho má. Blablabla. Ne, prostě to tady nenajdu a nenajdu to tady. No, poslat vzdušný polibek. Vyjádřit zalíbení, netancujte. Joj. Nechte toho vy dva. Takhle mi spolupracovat, že se nestydíte. Tak. No proto. Nebudete tady teďka tancovat, když se tady snažím to o miminko. Ne. Políbit krk. Pokusit se o dítě a teď už, ale teď už to bude. Ty, ne. Šup. Mě nezajímá, Joko, že jsi unavená. Prostě uděláš si dítě a hotovo. Nečumte na sebe, už něco dělejte, no, ta smrdí z toho už. Onem. To není možný s těma simíkama. Šup. No. Tak se mi to líbí. A jestli teď už nebude těhotná, tak nevím. Šup. No Joko, už jsi strašně unavená, ale prosím tě, ne, no, takhle ne. Takhle ne. Takhle ne. No podívejte se, jak smrdí chudák. Dělej si ten těhotenský test, my vidíme, jo, už zase celá nahatá. Dělej si ten těhotenský test. Děláš si ten test? To si děláš srandu! Teďka nemám čas na nějakýho tady... Ale tak chápete to už? To není možný! Joko? Vůbec nespolupracuješ. Umej se. Šup. Tak ať ty smrdíš, že nám nevypudíš Mortiera, nebo jak se jmenuje. Mortiere, ty prosím tě, jako co děláš? Vstávej. Vstávej. Ty už tam toho nech. Už toho nech, jsem řekla. Oblikni se. No, co se ti spát? Oblikni se už. Ty koukazeš všem zadek, nevadí ti to? A znova. Nechci, aby to byl její přítelkyně, prostě já chci dítě, miminko, tak se snažte kurdě fix, pokusit se o dítě, ale teď už vážně. Když se to nepovede dneska, tak bohužel tenhle díl skončí tak smutně, že ani to dítě si tam neudělají. Ostudy. Koukejte na sebe, už tam dělejte něco v té posteli. No, šoupi to prsto. Jedu, makám. No, jedu. Jaká zase čelenka, nebo co to tam meleš? Ježíš, tady nás šmíruje, přitom tady ta pipinda. Joko, prosím, buď už těhotná. Zdržuješ, ten díl bude kvůli tobě strašně dlouhej.
Vypadni se. Přestaň mě srat. Koukej. Stávat. Sakra. Nevadí ti to, jo? Že tady takhle divně ležíš? Běž si udělat ten test a pak budeš si klidně spát, haleluja. Šup. Buď už těhotná. Buď už těhotná. No tak. No. Lidi, já opravdu nevím, co dělám špatně. Opravdu nevím, co dělám špatně. Každopádně. Vážně poslední pokus a pak už na to prdím dneska. Romanticky. Pokusit se o dítě. Pojďte. Až to bude hotový, dám tam jenom to, jak si dělá test, protože tohle to je už normálně není možný. No, smrdí, my víme. Šup. Mně to jedno, že jsi unavená, musíš mít dítě. No. Dokončeno. Pojď si udělat ten test. Prosím. Prosím. Už buď těhotná. Už mě nesklam. Lidi, já se omlouvám, já jsem se opravdu snažila, viděli jste to sami, ona je zase jak prase špinavý. Ne, neukazuj se nám. Jak vidíte, v tomhletom dílu jsem úplně pohořela, nemáme miminko, jo, je to celý divný. V příštím díle snad už se miminko povede, já jsem se fakt snažila, viděli jste sami, no, ještě si spí ve vaně, ty jdi do paďous. Tebe dáme z rodiny pryč, ty tady nemáš co dělat. Jdi si do kilu. My tě tu nechceme, hlavně, že máš sexy papučky na nožičkách s kradíčkama, běž. No, už bych měl jít, vypadni. Doufám, že se vám aspoň trošku ten díl líbil, který mě potrápil. Prostě nemáme to miminko a nemáme, ale my ti nedáme pokoj, Mortiniére, my od tebe dítě chceme, je ti to jasný? To zapiš za uši. No a zase někde vaše Vrčugo. Čau, vec.